Jmenuji se František. Přišel jsem na svět asi před 800 lety v jednom velmi pěkném městě uprostřed italského kraje Umbrie, které se jmenuje Assisi. Můj otec, pan Bernardone, byl úspěšným kupcem. Na počest mé ženy, která pochází z daleké Francie, se bude jmenovat František. Pojďte, radujte se a jásejte s námi. Těžké zranění z jedné bitvy mne donutilo, abych se zamyslel nad svým dosavadním životem. Pociťoval jsem v srdci velkou prázdnotu a tak tě chválí, můj pane, všechno, co jsi stvořil.